My jsme Bistro Špejle. Náš koncept vlastně vychází ze španělských, respektive baskických pinchos, což jsou v podstatě samouslužné bary, kde si sami hosté nabízí to, co se jim líbí. Máme zde takovou šehochuť, nabízíme jak studené špejle, dezerty a máme i na grilu špejle, které kuchař griluje přímo před hosty. A na základě nasbíraných špejlí potom vychází vyúčtování. Co se nejvíc tady lidem líbí, že je nikdo nikam nesměřuje. Vlastně ta svoboda toho konceptu.